Dobře. OK, já jdu dělat svou klasickou bombardovací taktiku se štukou. Ale jako jestli nemáš bombardéra a nespavneš se v nějaké dobré vešce, tak za mnou ani nelítej. Já mám bombardéra. Jo, to je dobrý. Ale ty jsi štukou. No. Ježiši. Ale já mám jako dobrou bombardovací taktiku. Ty máš tu 1000 librovku? Ne, jenom 500. Já už mám další štuku totiž. Která není zas tak nová, ale nějakou dobu... Já už mám tu štuku s těma kanonáma. O, super. Jaké vešce jsi? 4 km 300. Tak já jsem 3200. Mhm. Tak dobrý. Ale já totiž pořád stoupu a v půlce mapy se zlomí led a letím prostě střemhlav na tu základnu. Já taky. Jenom ty třeba IL-4, což je úplně v pohodě, vůbec mi to nevadí. Ne, to je 100% normální. Tohle je War Thunder. Já teď jdu upálit křídlo, proč ne, že jo? Teď už druhý už letím dolů, že jo? No, zakra, já bych tam neměl lítat. Já bych to měl... 16, druhá, kašlu na to, já to otáčím. Jdu radši na druhej, tam jich není tolik a nevypadá to tak nebezpečně. Hele, viděl jsem, jak z tebe jde kouř. Jo, myslím, že to... Vždycky vůbec o tato prostě nebo nem dala. Ano, no. Ani tanky. Mám zase u tanku, mám zase bitvy. Super. To já i u letadel, ale musíš mít třetí týry. No to já chci se rozletat, mama. Já to taky. Nikdy nevíš, jestli vyhraješ nebo ne. Co? To nikdy nevíš, jestli vyhraješ nebo ne. U tanku taky nevíš. Víš, já už s tankama ani nemůžu mít. Co povedlo? 15 bitev. Dal jsem 18 bitev. 15 jich bylo dobře a tu třetí, jakoby tu 18, jsme prohráli, což byl poslední život, aby jsem dostal zlatý rok. Jo, no tak, jako... Taky nezáleží jenom na tobě, ale záleží taky na debilitě tvýho týmu. No, tak jako když máš debilní tým, tak je to jedno, jestli seš nejlepší, protože jestli seš nejlepší, tak poznáš, že máš debilní tým. Víš, to nechápu. Jak? Když míč má ze předu kulomety, a když má tam ty kulomety, no. Tak proč tam teda vlastně dávali toho automatického střelce? A protože si myslí, že je ještě furt málo OP, a i když je to nejvíc OP letadlo na druhým týru. Kromě Focke-Wulfa, takže nejvíc OP bombardér. Takhle. Jo? Zkus si proti ním někdy bojovat, zkus si to. No já taky, ale jako... Tady jde o princip. No já nevím, co to je, takže máš smůlu. Já ti to nevysvětlím. Dobrý, a mě zase sundal išák. Pokud byl 190, druhý tier, myslím. Zdrhej! Jestli má nabitý kanóny a je to A4, tak zdrhej. Ne, A1. To je fuk, stejně zdrhej, jestli je za tebou. Pičák je po něm. Nebo tak? A jo, jsem říkal, že máš Mitchella. Tak to se pak nedívím. Ty už taky umřel, jo. Jo, už jsem jednou skapal. Skapal. Ne, to na to se máš půl, tak se na ten mohazen nebudeš. Jsi tam hodil tu 500 librovku, že? Jo. Taková děhra úplně uprostředka. No tak jako, ale divím se, že to nemá nějaký extra damage. Jako já myslím, že by to mělo ubrat trošku víc. Jo, se je musel západný. Jo, dostalo jsem to. Dostal jsem kill základny. Tak když máš Mitchella, tak se nediv. Ten je děsně OP. No tak jako, tak dobrý zas není. Hej, nešel bys potom na server na Minecraft? Možno.
ale že už mě povolili to. Jo, zrovna jsem ti chtěl říct, no. Schválně, jestli už tě zrušili ten ban. Aha, to je bunkr. Tak na to kašlu. Nevím, co to po mně jde. A do háje. Co to po mně jde? Buffalo. Ježiš, tak to jste nemohli říct, to bych tak nezdrhal. Buffalo. Tak jako kdyby to nebyly bunkry. Tak si tady trošku nafarmím, no. Jenomže... Co? 8500 kilo, tak jsem hodil na základnu a dostal jsem jen, dostal to jenom čtvrtku. Aha. A jinak jako dobrý. No, asi ne. Chceš lepší Flying Fortress nebo tady ten Mitchell? B17. To je co? Fortress, tyvo. Víš co? Radši za americký letadla nehraj. No co to po mně zase jde? Jasný, išak, jasný, určitě. Kdyby tě někdo, když by zletěl s išakem, ustřelil hlavu pilotovi? No to je jedno, ale... No, když tam zbyde půlka. Já vím. Vím, jak to myslíš. Ten pocit znám. Proč mi tak asi vyjde? No tak tím ještě líp. Chceš zničit základnu, tak utřeš na tu našu, ta už je skoro zničená. Co? Dost? Teď jsme zrovna začali. Já vím, ale já se budu muset chvilku zazvučit, víš? Jo, známe. Chápeš, třeba ty věty vedlejší, za vedlejší přípustky? Jo, taky jsme se to učili. Neboj, v osmičce to ještě budeš opakovat tolikrát. Ty to chápeš nebo ne? Ale jo, vcelku jo. Děkuji, to celkem v pohodě, ale když nám fialka vysvětlí větu. Jestli bude pršet, nepřijedu. Je to přípustková. A může být i důvodová, taky o důvodu. Počkat, to je přípustková? Jo. Aha. To je spíš důvodová, ne? Jakže to bylo? Jestli bude pršet, nepřijedu. To je spíš podmínková. No, za jaké podmínky, no. A počkej. No, na to si půjde.